Já jsem také a vítám vás u dalšího herního videa. Tentokrát to bude herní video, nebo je to žádný vlog. A jak už můžete vidět, tak budeme hrát Forza Horizon 2 uh, Fast and Furious. Present Fast and Furious. Uh, hru už jsem natáčel, ale bohužel se mi pokazal nějaký soubor. Takže to musím natočit znova. Ale je to úplně první spuštění týlen z tý hry, já jsem to úplně celý smazal, takže se do toho budeme moc vrhnout. A musím vám říct, že se máte na co těšit. E, Proč já koukám, že na foťáku mám jenom jednu čárku baterky? Tak kdyby se náhodou vyplá e, na chvíli webkamera, tak se nebojte, ona za chvíli naskočí. Každopádně e, je to teda inspirovaný hrou nebo filmem, pardon. Filmem Fast and Furious neboli Rychle a Zbysile. Uh, teď si nejsem přesně jistý, uh, jestli je to inspirovaný celou tou sérií, ale myslím si, že ne. Uh, je to inspirovaný posledním dílem, jestli se nepletu. A to mě celkem mrzí, protože mohli tam zařadit úplně všechny auta, které byly v Rychle a Zbysile. Ale tak. Aspoň, že něco udělali. Ale. Uh, ale. Každopádně jsou tady nejlepší songy z Fast and Furious, takže hudba je naprosto brutální, a zpracování těch aut, který jsem. V... Překopírovali nebo přidali z toho filmu, jsou naprosto, ale naprosto úžasní. Dáme pánové, až to uvidíte, jaký jsou tady auta a jak si s tím vyhráli ty vývojáři. Fakt úplně dopodrobna jsou ty auta stejné jako v tom filmu. Až, já nevím, vodkol, pobudíky, až prostě úplně od čeho. Jak můžete vidět, tak uh, máme nastavení úplně od začátku, nebo nastavení té hry je to úplně od začátku a my už se do toho můžeme pustit uh, ze začátku budeme jezdit uh, s toretovým autem což je vlastně tohle, co to nevím proč to teď zmizelo to je jeho úprava uh, ale teď tady bude nějaká filmová ukázka si myslím, takže já vám do toho nebudu kecat, tady na chvíli tak trošku zmizím a nechám vám se podívat na tu ukázku, protože ta je fakt krásná a je tam udělaný, že vám to toho nebukec. Nádherná ukázka, myslím si, že to se jim hodně povedlo. Brána. tohle to už jsme viděli. Každopádně ze začátku tady bude nějaký úvodní tutoriál, protože je to samostatná hra, to jsem neřekl, to je dost podstatný. A je to samostatná hra, nepotřebujete k tomu žádnou jinou forzu. Stáhnete si to. A co je ještě lepší, tak tahle hra je do 10. dubna zadarmo. Takže si určitě pospěšte a tu hru si stáhněte a tím můžete hrát. Uh... Je to stejná mapa jako v horizonu dvojce, akorát je to trošku menší, ale to si myslím, že to nikomu nevadí. A aspoň si to můžete vyzkoušet, jak zhruba, já nevím, fungují. Uh ty principy, nebo ty prostě, jak funguje ta hra, jak je hezká a tohle, můžete si ho vyzkoušet úplně zadarmo. Uh, jinak tenhle ten závod jsme viděli už v základní forze dvojce Horizonu, takže ten já přeskočím a podíváme se na to, až vlastně se tam bude něco dít, uh, až budu mít vlastně to domový auto. Takže střih! Takže už jsme dojeli ten první záro, závod, akorát teď uh, není úplně, není úplně dopodrobná stejný jako ten první, ale je dost podobný. Máte tady toho hurikána. Je to hurikán. Hurikán. Jo, myslím si, že je to je v Lamborghini hurikán. A právě tady už dostáváme první auto z rychlá Zbysila. je to domová kára, která je naprosto, naprosto libová. Tak, má pánová, až to uvidíte, prostě tak to bude to úplně Já jsem, když jsem to viděl poprvé, tak jsem měl moje čelist Úplně dolů, no, Úplně dolů. Ale, teď, teď... Ještě nikam. Teď máme jet na ten první závod, který vlastně pojedeme s tímhle krásným autem. A podívejte se, dámy a pánové. Podívejte se na auto. To je... Prostě... Špička! To je špička! Ale, co je na tom nejlepší, dámy a pánové? Tak to je ten motor. To je ten motor! To je ten motor! Podívejte se na to. Když přidám plyn, jo, tak se otevírá opět to sání. Počkejte. Vypneme rádíko, ať slyšíme krás, krásný ten motor. To je bomba. To je prostě bomba. A co je ještě lepší, tak jak se úplně klepe ten motor, a když se podíváme takhle, tak je úplně naprosto do detailů vyšpičkovaný ten motor. A ještě se tam hejbe, prostě já nevím, jak se tomu říká, to lanko od toho plynu. Tak to je úplně, to se jim prostě, to se jim prostě povedlo. To je, to je krásně udělaný. A... Tady je, myslím si, že je to tady, počkejte, ten fotomod. No ale on mi ještě asi nepoje spustit, nebo... No to je jedno. To jsem ani nevěděl, že to tady jde, takovýhle funkce. Ale pak se dostaneme k fotomódu a tam je prostě taková hadička od... nevím k čemu, jestli, nevím, prostě nějaká hadička tam je. A ta je tak do detailu propracovaná, že to jste z toho úplně, to jste z toho úplně vedle jsem z toho byl. Já si ještě, pardon, asi tady ještě nastavím obtížnost, protože mi to tady řadí všechno, jako to je. Já jsem totiž profesionál, tak to tam nastavíme na pro. Uh, steering. Simulace, to je jasný. Žádný asistence nechceme. Co to je? Nechci žádnou vůbec, vůbec, shifting, manuál, full, dáme si jenom to, kosmetický, OK, OK. Tak tady jste mohli vidět aspoň na jaký jezdíme a nastavení. Jezdím na simulaci, ať je to trošku reálný. A už se můžeme vrhnout na úplně první, první týjo, noční pouliční závod, který nám tady vlastně Forza nabídne, nebo rychlá zbysle, nevím. Jestli tomu mám říkat Forza nebo rychlá proč protože vlastně je to Forza a je to i rychlá zběsile, jo. Tak pak si máte vybrat prostě, jo. Uh, takže jako nevím, prostě nevím. Uh, tady máme doleva. A ještě co jsem neřekl, tak ono to je do blbě, je do blbě. To jsem taky neřekl, že je do blbě. Ale ono to má dokonce i nějaký příběh, ta, ta, hra, že... Já tomu absolutně nerozumím, takže ono to je si jedno. Ale prostě jezdíte závody a otevíráte si i další a další auta. Takhle bych to, takhle bych to popsal já. Plus teda, neviděl jsem tady ještě nikoho, když jsem to hrál úplně poprvé, tak jsem tady neviděl teda žádnou postavu, třeba jako Doma, nebo já nevím, Toretta, Doma Toreta. Uh, Briana jsem tady neviděl, takže žád, žádný, žádný tady tváři jsem ještě neviděl, možná, že třeba na konci tady nějaká tvář bude, nejsem si jistý, ale to se všechno dozvíme. Tak, máme tady uh, vlastně první závod, který... O kterým jde, myslím si, že... No, hm, dobrý. <tějí> Fakt to jo, neříkej jo, tak. Máme všechno hotový, OK? Get ready to start! Jedem. To musíme vyhrát, tenhle si Dámy a pánové, to musíme vyhrát. I když já to mám nastavené na profi, tak to vyhrajem. Prostě to vyhrajem. A... Až uvidíte, co jsem dali za vychytávku, který jsem byl naprosto odvařený, a z který budete naprosto odvařený i vy. To se z posadíte na co to jim dali do toho. Nevím, jestli... Nevím, jestli si to pak budete moc nějak dokupovat, ale zatím to je, zatím to je jenom v jednom závodu to bylo. Ne, já jsem to netrefil! Pane bože, to se možný, to se může stát jenom mě. Dobrý, jo. tak to už asi nevyhrajeme tohle z toho. I když možná, pokusíme se, jsem tam nalít nějak asi rychle do toho, nebo nevím, co se stalo. Ale podívejte se, podívejte se na ty budíky, úplně stejně, přesně. Úplně stejný jsou, jako z toho filmu. Naprosto stejný jsou krásný, to se mi líbí strašně moc. Různý ukazatele, turba a tohle, no vlastně to nemá turbo. Kompresoru, sorry, sorry. Sorry automechanici a ty, co se zabírají autama. takže to, ale nebo jezdit s takovýmhle pohledu, proč je tam strašně překáží ten motor. Sice, sice je moc hezký, ale překáží vám tam. Ale to nevadí, to nevadí, můžete tak jezdit, ale když vám o něco jde, tak to radši necháme. Tak. Tr že i driftovat se s tím dá, jak vidíte. Tak jsme jedenáctý, no už je 70% za náma. Tak to jsem trošku, to jsem trošku dojebal tenhle ten závod. Třeba tady ještě nějaký místo u to, u dolam. No, asi ne, no. Ale jo, ale jo, ale ještě. O, oh, to byla rána, to byla rána. Ještě šestý budu, ještě šestý, no dobré, no. Kdybych to nepřejel, tak jsem určitě 100% první, dámy a pánové. Tak. Šesté. Já si to, já si jsem, stejně to musím jít znova, takže to je jedno. Top speed 302 km h jsme No nic, já vám to přeskočím, až dojedu tenhle jsem první závod. Jste viděli, co tam, o co tam jde. Musím ho dojet do třetího místa, tak si to přeskočím. Jako kdybych to neříkal, samozřejmě jsme dojeli jako první, že jo, po druhý, proč jsem to neto, proč jsem to neminul, neminul jsem to poprvé a hned jsme dojeli na prvním místě. Takže pokračujeme a teď máme hotový, myslím, že první, první závod, tenhle ten ze uh, Z3 a musíme udělat tři závody, nebo to byl úplně, úplně první, úplně to první tohle, to ten závod, který jsme měli, aby jsme se dostali do té garáže vůbec, jenom na tu ukázku, jo, to asi jo. Jinak, kdo samozřejmě hraje Forzu Horizon 2, tak si může podívat, jak je velká ta mapa. Tady někde zhruba, tady jo. Tady končí ta mapa o velikosti a když máte Horizon, myslím, nebo je to to... Horizon 2, tak to pokračuje úplně až někam sem a je to úplně strašně moc obrovský. A nebo jestli se nepletu, ne, nepletu se. I tady se dá pak jezdit a tohle. Takže asi tak. Tak, uh, teď jedeme do garáže a to se. Do prdele. To se připravte, dámy a pánové, protože to není jen tak obyčejná garáž, to bude to, budete taky zírat. To jsem totiž taky zíral celkem, uh, co si na nás tady vývojáři přichystali. Eee, no jo, máme tady radary, které jsou nám úplně, ale úplně k ničemu. Jeden. A kolik jsem měl aspoň, to mi ani neukážete, jo, ukážete, 241. No tak to jsem, to jsem ještě dost pomalej. Ale, ale, co přijde teď? Tak, a teď se, teď se připravte, dáme, pánové. Posaďte se, ať nemáte žádný šok a koukejte na to. Přesně tak, přesně tak, je to ta samá garáž, co byla v tom filmu, to je prostě pecka, uh, jo, teď se budeme snažit o to dostat další a další auta, což vlastně, jo, máme, máme jedno auto v garáži, i zatím, zatím, dáme panu. a pánové, dneska, dneska v tomhle som dílu, v tomhle som dílu si, jo, tady si můžeme... To je prostě, to je úplně, to, to, to je krásný zvuk. Ale jo, přesně, první závod, v kterým uh, závodíme o Toyotu Supru, myslím, teda jestli to pokaždé není nějaký jiný, jo, je to ono. Uh, a tenhle to je, uh, aby se vyhráli tu Toyotu Supra, tak to je na dva závody, takže musíme vyhrát dva závody, aby jsme měli Toyotu Supru, která je taky docela dobrá. Ale v životě jsem tu Supru v tom filmu neviděl. No neviděl jsem ji tam prostě. Uh, to mi schválně napište. Bílá supra, kde se vzala v šestém dílu, kde se tam objevila. To by mě celkem zajímalo. Nevím. Jakože uh, i je tady nějaký Bugaty, která nevím, kde se tam vzalo to Bugaty. Uh, možná mám tušení, uh, vlastně jak on tam dom přijížděl na ten závod, jak tam pak závodil tou lety, tak tam byly takhle takový auta do kolečka, tak tam myslím že to Bugaty dokonce bylo. Ale nevím, nevím, proč ho dávali zrovna do té hry, jo, jakože je to jenom Bugaty. Mohli tam dát třeba nějaký hl... víc podstatný auto, třeba uh, ty černý bavoráky, nebo já nevím, co ještě... Uh třeba to, právě to lety auto, co jezdila s tím ta lety. Mohli toho sem dát víc, ne, nevím proč se drželi tak zkrátka. tady máme zhruba nějaký ty auta, co v tom byly. Vždycky v nějaký, jak tam načítací tý obrazovce máme ty auta asi, který budeme moc získat, což je taky dobrý. A teď jdeme, jo, teď už musíme jet, prosím vás, to je úplně, to je úplně směšný úkol, jo. Když jsem mohl poprvé, tak jsem si říkal, ježišmarja, co je po nás chtějí, ty, jo. A máme 137 km v hodině na takovém kousku, jo. Se podívejte, já už tady v té zatáčce jedu. Oh, palma, dobrý. Tak už jenom teď jdu 170, jo. A oni chtějí, abych jel 135. Tak. Celkem směšný tenhle úkol ze začátku, jako. A aspoň si trošku zadriftujeme, což tady jde s tímhle s tím autem hodně dobře. A abych to tak srovnal s Forzou Horizonem 2, tak tady není podle mního tady nebude moc to, že si ty auta budete moc tunit a že s nima tady budete moc jenom jezdit a koukat se na ně. Nebude tady moc ten tuning, ale kdyby ho sem dali, tak už to můžu rovnou dát i plnou hru hru zadarmo, tak jo. Tady máme jako 130 km v hodině, já jsem tam jel 2 km Aha, tak jo, dobrý, v pohodě, jdeme na další úkol, složitý. <laughs> jo, a už máme 9%, 9% celý té kariéry hotový, jo. Což je taky docela dost, jako se mi to nezdá, že to asi nebude moc dlouhý, ale tak vemte si, pořád si vemte to, že je to prostě zadarmo, a co je zadarmo, tak prostě, já nevím, je to prostě zadarmo, tak tomu můžete odpustit tolik věcí a je to plná hra, je to plná hra zadarmíko, což si myslím, že se jen tak nevidí, vemte si, kdo dá teď plnou hru zadarmo, jo od 10. dubna bude ta hra stát 200. Takže určitě neváhejte a stahujte. Bych mohl dělat... To je asi taková konkurence, horst ta funkce. Jo, koukejte, to je ten fotomod, o kterým jsem mluvil. To je přesně ten fotomod, od kterým jsem mluvil, jo. A sledujte, počkejte, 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 jo, takhle. Jak vyjedu nahoru, takhle. Tak a sledujte tu hadičku. Sledujte tu hadičku. Mám to asi tak 200 krát přiblížený a koukejte, jak je to detailní. No a teď se to rozmazalo, protože jsem tady pustil tu šipku. No, sice ty šrouby nejsou tak detailní, ale podívejte se, protože ten motor je úplně, úplně, ale úplně krásný. To se jim strašně moc povedlo a i když jsem to, to točil v první, první díl, tak jsem to strašně moc vychvaloval. A budu to vychvalovat i teď, protože je to fakt neskutečný a klobouk dolů. To je, Co je no, tak jedu pochodníku no, sorry. To se nesmí nebo co? My to ty policajti taky říkali, no, když mě zastavili. Ne, dělám si sám. Každopádně, každopádně mě ta to vám taky řeknu, tak takovou příhodu, co se mi stala. Ještě když to tady se načte a takovýhle. Tak jsem jel nedávno, já nevím, týden zpátky to je. Tak jsem jel. Uh, autem na chodov. Nevím, co se stalo, ale všude byli policajti, prostě, jo. A mě ještě v životě na policajti nestavili, kromě nějakýho jednoho toho, ale to byla jenom obyčejná kontrola. No a tady všechno v pohodě, jak mě zastavili, říkám, o oh, se jsem nic nepřekročil, že jo. A krom toho jsem jel asi tak 70 na 50, ale to nevadí. Uh, tak uh, mě zastavili a že všechno v pohodě, víš co, všechno zkontrolovali mě, všechno v pořádku, naprosto pohoda. A když už mi měli dát papíry, tak ten policajt říká, pane řidiči, zabezpečte vozidlo, uh, nechte nastartovaný motor a vystupte z vozidla. A v tom momentu jsem byl úplně fedelý. No a přijdu k autu a nesvítilo mi pravý světlo, no tak si ježíš levý. No a jak měli ten zátah, ne? Tak říkám, dobrý, pustili mě teda, jo, na, na, měl keci, že prostě nemám to v základní výbavě, tu žárovku, že bych to měl vyměnit a tohle. E, no, tak to bylo sice hezký od něj, ale e, nakonec mě teda pustil a řekl, jakože já ti jedu domů. Tak jsem jel domů, ale potřeba jsem, že dojete ještě na ten chodov, no a když jsem jel z toho chodova, tak mě stavili ještě asi třikrát, ty jo, kvůli tomu světlu a říkám, jo, já už to vím, sakra. Není možný. Prostě, když máte smůlu, máte smůlu. Ale, co, co, přesně tady mě úplně udivilo, teď se vracíme zpátky ke hře. Uh, tak je tady Nitro, dámy a pánové. Nitro, já jsem z toho byl úplně odvařený, dámy a pánové. Podívejte se na to, podívejte se na to, počkejte, tady počkáme na tu rovinku. Jinak já tady teď právě soupeřím s tou, tou, s tou suprou. Takže teď to tady rozbalím, teď to tady rozbalím, Nitro. Uh. Tyjo, to je prostě úplně, to toho jsem byl úplně nadšený. No, no. Uuuu, já jsem osmý. Takže jsem to neudělal. Já jsem to zase neudělal. no nic, tak já se restartu. Wow, paráda, takže jsme dole na třetím místě, celkem v pohodě všechno. Tak, Supru jsem předjel. Takže... Teď jsme získali konečně první auto do naší garáže. A to z tohle z toho videa bude absolutně všechno. A pokud se vám tohle z toho líbilo, ještě se podíváme samozřejmě na supru, jako. Ta není jen tak, jen tak obyčejná, ta je taky nějak upravená podle toho filmu, nevím jak, protože jsem ji tam neviděl. Uh, takže nem nemůžu přesně říct, uh, co, co, co jako... Jak, jak, je, jak je upravená? Uh, jestli tam opravdu takováhle vůbec byla, protože já jsem si ji fakt nevšiml, že by tam s ní někdo jel v tom pátním díle. <coughs> Ale co se mi líbí, tak je tady konečně konečně to ten volant je na levé straně, tak jako že u nás normálně, že jo? A je tady krásný ukazatel turba, to se mi hodně líbí. To se jim zase, zase se jim to povedlo. Mně fakt se líbí tak, tak, takovýhle a detaily na té hře. Fakt, fakt tohle je, si zaslouží potlesk, protože to se jim fakt neskutečně povedlo. Mm, a hlavně je to zadarmo, takže jako, chápete to. Uh, máme konečně teda Toyota Supru v garáži, uh, která má asi 253 tisíc koní, nebo kolik, nevím. Máme první teda auto z deseti. Já si myslím, že jich tady bude víc, protože když jsem to hrál já, e, tak, tak to, tak, tady, jich bylo, tak tady, jich tady bylo trošku víc, těch aut, e, za který jsme si mohli zahrát, jo. Ale nevím, jako jo, zase uvidíme, uvidíme. E, Každopádně mi napište, jestli se vám tohle to líbilo. Venku sněží, krásný počasí, e, takže určitě teď bude třeba nějaký videjko další. A pokud se vám to teda líbilo, můžete dát like, napište mi nějaký komentář, co a jak byste chtěli něco ukázat v této hře. No a já se s vámi loučím, uvidíme se u dalšího videa. Takže zatím, čos!